vážení športoví priatelia, pretekárov. Ako už býva tradíciou pri medzinárodných podujatiach, první dráha, to je ještě dvojnásobný účastník evropských finále. Velice úspěšné dráze stojí v
teraz, vieš, aby sme teraz to spravili tak, ako to má byť, vieš? Na odvnitřní okraje dráhy soudí narovnání Polák. Januš Kolec zajímá červenou přelbu. Tu mebrou na svou hlavu nasadil novopečený. A přestože zbývám dnešní závodě hlavně zkušenosti, myslím, že potom vyvází v této misi. Thank you.
Guys, sorry I had to push you then. The transmission, they said we've got 1 minute left. Zdravíme vás, pane Rusalský, kluk se postavil Kambridge, Lynch a Slovensko, ale...